Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, kavárenčtí svíčkofilové, nekonečná zdá se mi, drahý pane prezidenta, nekonečná se mi zdá vaše fantazie, s jakou se vysmíváte onomu takzvanému svátku 17. listopadu. Od onoho originálního pojetí před třemi lety, kdy jste na Albertov nepustil studenty, za to jste tam vystoupil s bratrem Konvičkou a sestrou Jelenou, přes to opovržlivé mlčení z posledních let, až po letošní odjezd do Ruska za bratrem Putinem poradit se na velikou spásnou Rus. Vypravil jsem se do ulic, abych to za vás trošku zkouknul a můžu vám říct, drahý pane prezidente, že alespoň tady v Praze jste opravdu o nic nepřišel. Atmosféra na Národní třídě a na Václavském náměstí byla až agresivně pozitivní. Úplně cizí lidé o sebe předstírali zájem, bavili se s evidentně neznámými, vůbec nedbali na svou bezpečnost. A co hůř? Organizátorům se za jejich peníze stručných sorošových fondů a Evropské unie, tak organizátorům se nepodařilo sehnat ani žádnou pořádnou kulturní vložku. Prosím vás, ani Aleš Brichta, ani ta Argema, no když už neměli peníze na pořádnou kapelu, prostě na Krištofa nebo třeba na Helenku Vondráčkovou, místo toho samé nezajímavé, řekl bych, takové regionální začínající kapely, jo, buty, zrní, jo. Dokonce tam hrál, představte si, pane prezidente, takový nějaký nepřizpůsobivý člověk, jmenoval se Laco, no tak čekali byste, že aspoň, já nevím, zahraje nějaký pěkný čardáš, prostě, nebo co, oni to tak jako hrávají, no chyba lávky, byl to prý jazz, já, já teda nevím, jako já, mně to připadalo, že to hraju hrozně rychle a ani žádná pořádná, víte, taková poctivá melodie se tam nějak nevyloupla. Jo, kde jsou ty časy malovaný čbánku, že? To, to bylo to. Sopoty v Polské lidové republice, jak šíleli, no tak to tedy ani omylem. Nejen to, prostor dostávali i takový nějaký úplně neznámý, nezajímavý lidé, dokonce nějaký youtuber tam měl vystoupit. No prosím vás, co to je? No tak jsem si říkal, když už pouštějí na pódium každého, tak, že to taky probnu, že třeba bych mohl něco zaspívat nebo něco zajímavého říct, ale samozřejmě, pane prezidente, nepustili mě. No chápu, chápu že, že nepustili, já nevím, horáčka, ale mě, mě, kdo se má být za vaše zájmy, pane prezidente, když vy se Bějete za naše zájmy v Moskvě. No kdo? Promiňte. Já.